America's dominant position is now under stress. A leading credit rating agency has downgraded the U.S. The name of the agency is Fitch, and it believes that the U.S. is not as trustworthy as it used to be. The effects already being felt. The three major indexes were down by mid-morning. Global stocks also fell Wednesday. Jedna ze tří největších ratingových společností, agentura Fitch, před několika dny sebrala Americe nejvyšší možný úvěrový rating AAA a snížila ho na druhé místo AA+. A tohle je opravdu velká věc, i když většina z vás teď asi úplně netuší, o co jde nebo co to sakra znamená, protože se to v jejich historii stalo jen dvakrát. Fitch je totiž už druhou významnou ratingovou agenturou, která odebrala Spojeným státům nejvyšší rating. Jako první, tak před 12 lety učinila agentura Standards & Poor's a snížení úvěrového ratingu vzalo okamžitě za své, jelikož se v zápětí na to začaly vyprodávat akciové trhy. Index S&P 500 během jednoho dne odepsal přes 7%, což je šílený, když to vezmeme tak, že trh by měl ročně růst zhruba 10%. A pak během jednoho dne odepíše tolik. Bílý dům na snížení ratingu samozřejmě okamžitě reagoval, označil snížení ratingu za odporování realitě a že se agentura Fitch rozhodla svévolně a na zastaralých údajích. Americký dolar na snížení ratingu takřka nereagoval, ale i tak je po tomto kroku oslabená jeho důvěryhodnost. A to přichází zrovna ve chvíli, kdy se nedávno plno států rozhodlo zastavit používat dolar, na což se dnes také podíváme. Ale hlavní otázka tedy je, co se sakra stalo, nebo co Amerika udělala, aby si tohle zasloužila. Agentura Fitch samozřejmě k tomuto kroku udala své důvody, kdy těmi nejhlavnějšími byl obrovský nebo spíš masivní dluh USA a taky to, že podle agentury Fitch Spojené státy ztrácí důvěryhodnost jakožto plátci dluhu. Dnes se tedy podíváme na to, co pro Ameriku, ale i zbytek světa znamená snížení ratingu a proč tento ukazatel je tak moc důležitý, že i na pouhé snížení o jednu úroveň trhy reagovaly tak špatně. Ale samozřejmě ještě než začneme, tak bych byl moc rád, kdybys zvážil odběr tohle kanálu, pokud se ti tvorba líbí, a určitě tam hoď i like pod video. Tím totiž úplně zdarma a přímo pomůžeš mojí tvorbě a zároveň se pomalu blížíme i k 30 tisícům odběratelům, což je pro mě neuvěřitelná hranice a byl bych moc rád, kdybys mi pomohl toho dosáhnout co nejdříve. Já ti teda děkuju a jdem rovnou na to. Jako první bych vám asi měl vysvětlit, co vlastně znamená úvěrový rating a proč je tak důležitý. V jednoduchosti, každý stát má svůj úvěrový rating, díky kterému mohou jiné státy jednoduše zjistit, jak moc je daný stát vhodný pro investice, tedy jak je velká jeho důvěryhodnost a schopnost státu splácet své závazky, tedy dluhy. Čím je rating vyšší, tím lépe je dlužník vnímán v očích věřitelů a dostane i lepší podmínky půjčky. A čím je rating menší, tím vzniká větší pravděpodobnost na horší podmínky půjčky anebo možnost, že ani neseženete někoho, kdo by vám vůbec peníze půjčil, jelikož se důvěryhodnost státu a vlády rapidně snižuje. Tedy tento rating je v našem světě velmi důležitý pro fungování ekonomik, jelikož každý stát si půjčuje peníze nebo shání investory. Zde můžete vidět, že nejlepší hodnocení je AAA, tedy 3Ačka. To je úroveň, kde dříve Amerika byla u všech třech nejvýznamnějších agentur. Ovšem dnes má toto hodnocení už jen pouze u jedné, a to u Moody's. Zbylé agentury SP a Fitch jim ho snížili na druhou úroveň, což ale musím podotknout, je stále velmi dobré, když asi ne dost dobré, pokud jste Amerika. Kdyby vás zajímalo, kde je s úvěrovým ratingem Česká republika, tak ta je někde na úrovni dvojitých Aček, AA-, což úplně není nejhorší. Máme podobné hodnocení jako třeba Velká Británie nebo Belgie. Ovšem zpátky k Americe, jelikož ti nejlépe potřebují, aby jejich hodnocení bylo bezchybné, protože jsou jakýmsi středem všech investic a toku peněz. V Americe je největší burza na světě, jsou tam ty největší firmy na světě, americký dolar je v současnosti rezervní měnou světa, tedy jsou ekonomická jednička a i kvůli tomu zbytek světa nakupuje jejich státní dluhopisy, kdy v současnosti mají státy jako Japonsko, Čína, Velká Británie a stovky dalších nakoupené státní dluhopisy v USA v hodnotě více jak 7,6 bilionů dolarů. Tedy ratingové označení je v podstatě jejich reputace. Je to výrok o tom, že USA vždy splácí své závazky a nikdy se nestalo to, že nezaplatili úrok, který dluží.
Ale pokud je to tak, tak proč se agentura rozhodla pro snížení ratingu, čímž vyslala světu jasnou zprávu, že USA není tak spolehlivý dlužník a že v podstatě ztrácí důvěru? Na přesný důvody, proč k tomu došlo, se hned podíváme, ale nejprve považuji za nutnost vám říct, že i právě díky současnému dění ve světě narůstá větší důraz na ochranu svého majetku a svých peněz. Jak víte, tenhle kanál se zabývá ekonomickou situací ve světě a investováním. Já investuju pravidelně a začal jsem už ve 14 letech u digitálních předmětů ve hře, kdy jsem pak postupně přešel až k akciím a kryptoměnám. V současné době mám několik portfolií, kdy jsem naposledy začal budovat investiční portfolio u brokera XTB, což vám zde i na kanále veřejně ukazuju. A pokud mě sledujete na Instagramu, tak tam velmi často ukazuju, kam investuju své peníze. Osobně si myslím, že investování, když je to riziková činnost, je tou nejpodstatnější věcí, kterou by měl dělat každý člověk. Protože jediné, co obnáší ještě větší riziko,